Nový limitovaný merch za 500 000 odběratelů najdeš právě teď na stay12.cz. To, že se Shopaholika Deo rozešla s Honzou Kulasem, už dávno víte. Co ale pravděpodobně nevíte, je to, že Shopaholika Deo má nového nápadníka. A ne, nejsem to já. Můj drahý felák mi včera poslal týpka, který si říká Shoparené. Shoparené je právě nápadníkem Shopaholika Deo. Údajně. Shopaholika Deo uhání nový muž, který vystupuje pod přezdívkou Stay 12. Ten natáčí videa na TikTok o tom, jak se do influencerky zamiloval. Držím to strašně moc dlouho v sobě. Strašně moc tě miluju, myslím na tebe ve dne v noci. Vydělávám podobně jako Adéla, takže po ní nebudu nic chtít, říká Adélin nápadník. Shoparené vydělává jako klidně přes 90 000 měsíčně. Adéla se totiž stále vzpamatovává z rozchodu s Janem Kulasem. Nechci Reného z TikToku, už to pochopte. Chci se soustředit sama na sebe a na pejska. Brání se nabídkám na Instagramu Pulcová. Adélko, hear me out, kámo. René odteď není jedinej v týhle game, kámo. Každopádně podíváme se na Reného, protože to je prostě člověk zvláštní. Zvláštní člověk. Říká, jaký těsně miluje, má na tomhle tom reálně postavený tenhle ten je celý jeden TikTok. Tenhle ten TikTok účet se vyloženě jmenuje Shoparené, potom má další TikTok účet, který se jmenuje Shopareného videa. Na tenhle ten TikTokový účet předtím vydával nějaký videa, prostě kde pije pivo ze zvonu a prostě má za sebou ve lahváče. Je nám asi tak nějak všem jasný, že reálně Adélu jako nemiluje, jo? Jako, víš co, nechci zase spochybňovat, jestli reálně ten člověk k ní něco cítí nebo ne, nechci vůbec jako tohleto nějak spochybňovat. Jenom je to velice zvláštní, že máš potřebu, ano, dobře, toho člověka třeba jakože bys měl nějakým způsobem rád, i když ji vůbec neznáš. Jenom zvláštní, že na to máš postavenou prostě jakože svoji aktuální jakože kariéru v uvozovkách. Moc to kariéra není. Ahoj Adélko, moc mě mrzí, co se včera stalo, jo, prostě, ale Honza nebyl dost dobrý pro tebe, jsou lepší jako já třeba, jo. Já tě fakt miluju, jsi skvělá, jsi úžasná, nejlepší holka na světě, co může být. Co ti nabízím zítra, přijdu do Prahy, vezmu tebe, Rikouška. Mám 3+1. Dám ti svůj vlastní pokoj, nemusíme se vůbec vídat nic. Nemusíme se vůbec vídat, budeš mít vlastní pokoj, budeš u mě bydlet, jo, prostě chci, aby se mnou bydlela. Ale nemusíme se vídat. Nejsem žádná socka, svůj byt, vlastní peníze a tvoje fakt nepotřebuju. Práci mám v Rakousku a vydělávám si přibližně tolik, co ty. Tak tím pádem prosím zainvestuj peníze do nějaký hezčího pozadí, ty vole, než tam bliká tady ten nějaký LED strip prostě z hospody. Ale nejde. Ahoj lidičky, všichni víte, že miluju Adélku a dneska mě napadlo. Brrrr, kámo, to je tak strašně cringe do prdele. Chcete mi říct, že on si sbírá prostě z těch piv víčka, nebo co to je? Nejnormálnější Čech. Co to je? Co dělá? Proč? Že brzo budeme spolu? Prosím, ne, já už nemůžu. Já už nemůžu, já poslední zase ty vole 4 videa, který já jsem teďka natočil, nebo 3, tak jsou na tak trapní věci, mě tohle zabije. Má tohle story a člověk zapotřebí. Furt si myslím, že je lepší dělat tyhle ty jako sračky ohledně Shopaholika Deo, přiživit se na jí méně víc, než jako když si někdo založí reakční kanál čistě jenom na Shopaholika Deo. Já tady nebudu víc co moralizovat nějaký jiný kanály, prostě, který jako dělají reakce na Shopaholika Deo, protože taky dělám reakci na Shopaholika Deo. Kdo prostě nedělá reakce na Shopaholika Deo, protože je to jasný a jednoduchý i prostě způsob, jak si reálně vydělat peníze, víš co? Když se živíš reakcema, kámo, tohle dává prostě smysl, víš co? To se nestydím říct, protože to tak prostě je a všichni tohle to chápeme. Co já ale nezvládám těžce, tak jsou reálně lidi, kteří každý den vole, vydají reakci na jeden TikTok, který Shopaholik Adel udělá. To úplně nesnáším, kámo, přijde mi to extrémně trapné. Občas si říkám, kámo, že jasně, hasl, kámo, cením hasl, kšeft je svatý, ale prostě, ono jako těch témat, těch věcí, co se děje, jako docela dost na tom internetu, jo? Nemusíte se chytat všichni jenom Adély a dělat si na tom každodenní content. A to neplatí jenom co se týče Adély, to prostě je jakýkoliv téma, víš co? Jak moc reálně tenhle ten kluk potřebuje ty vole peníze? Říká, že si vydělává podobný peníze jako Adéla. Tady založený TikTok, na který nahrává prostě věci i mimo jako téma Shopaholik Adel. Potom tady má TikTok, kde vyloženě dělá věci jenom o Adéle, tak asi jako si potřebuje nějaký peníze, nebo prostě jako ta tématika vidí, že to funguje a chápe, že to funguje. Velice milostný dopis, ale nevím, kam jí ho mám poslat. Lidi, dneska jsem se posral. Nevím, co mám dělat. Ráno, vstal jsem, musel jsem jít mamince říct, že jsem se pokakal. Mě napadlo, že ho dneska 8 večer přečtu
Budeš u toho, nebo ne? Kámo, ty jsi horší jak NPC streameři, tohle je fakt jako hrozný. Víte, já opravdu Shopaholic Adel miluju, opravdu, chci vám to dokázat, je to velká pravda. Každopádně, reklama, dámy a pánové, já budu v 8 večer dělat stream a tam přečtu i tenhle ten milostný dopis, nevěříš? Přijď se podívat 8 večer na stream, dopis, přečtu to, jo, protože ji opravdu miluju, nechci si nahnat lidi k sobě na stream, to opravdu nechci. Každopádně merch naleznete na stay12.cz. Prosím vás, připravte se teďka na to, co vám pustím, jako psychicky se na to připravte, jo. Jděte si pro vodu, já chvilku počkám, jo, já se tady napiju mezi tím, jo. Ano, piju z velké zavařovačky, protože jsem prostě bowler. A teď si to jdeme pustit. Co pak děláš? Piju vodu. Buď prosím tě opatrný, lásko. Nevím, kámo, asi jako, asi jsem za svůj život poznal málo žen, ty vole. Asi nevím prostě, jak vyjádřit lásku, nebo já nevím. Asi nevím, jak se má správně vyjádřit láska. To je to slovo. Léta zkušeností a jako jde to na týpkovi vidět, jako bomba. Poprvé na kole letos. Bylo to nevinný, šel jsem spát, ale zdali se mi pudy. Co to blud dělá? Průměrná teplota ve vagině 36. OK, tohle jsem nečekal, kámo, tak tohle na mě vybaflo. Úplně na random. Dobře, fun fact, dámy a pánové, jdeme se vzdělávat. Průměrná teplota ve vagině 36,5 stupně, což by odpovídalo tomu, co je dnes venku. Teplo jak v Lidi, kdybych já tady najednou skolaboval, jo, tak se fakt jako omlouvám, kámo, za chvíli se když tak probudím, jo, já hrozně trpím na migrény, trpím prostě na, jako, kámo, jednický tlak, kámo, bum, jdu dolů, jdu k zemi, kámo, složím se, je horko, kámo, není problém, léhnu si na zem, vomdlím třeba na půl hodiny, topí mi tady světla, ty vole, tady reflektor, vole, tady další, pod nohama mám komp, ty vole, který mi takhle hezky jde ten teplý vzduch nahoru, to je krása, to je tak moc příjemné, ještě se tady musím koukat na tohleto, bomba. Každopádně, já tady mám ještě videa Reného ze včerejšího streamu, ho nějaký týpek lehce konfrontoval a lidi se ho ptali právě na to, jak miluje nebo nemiluje Shopaholic Adel, jako asi nemusíme pořád dokola jako mluvit o tom, že jí pravděpodobně nemiluje, nebo s velkou pravděpodobností, že jí miluju já. Kámo, chill down. Až se spolu sejdeme s Adelkou, a já věřím tomu, že to dopadne jednou, my se spolu sejdeme. A buď si padneme do voka, my jsme se sešli jednou, jo, a to měla už Honzu. To už měla Honzu, byla zamilovaná. Jestliže budu mít tu možnost se s ní sejít podruhé, tak potom uvidíme, jestli si padneme do oka nebo ne. Když si do oka nepadneme, tak já se vším tady prostě skončím a se... Já skončím se životem, to je bizar. Nedám tě pryč, nedám tě pryč, zatím nemám důvod tě dát pryč. Nebojte se, lidi nebojte se, když mluvíte rozumně a když přijdete na okno a budete mluvit rozumně, pryč vás nedám. Čumil, ty zatím mluvíš rozumně, also René za chvíli. Tak se vyjádří, ale už kurva. Já nemám čas na tebe. Vyjádři se, řekni to rovnou, vole. A teď mi řekni... Bro, shut the fuck up! Sorry, kámo. Nejdřív si sformuluj. Zkus to nejdřív sformulovat, jo? Hele, kanečku, já tě připojím znova. Nejdřív si promysli, co chceš říct. Zkus to sformulovat prostě jako člověk. Vlastně, co vůbec chceš říct? Hele, Adel, já jako vím, že asi o tohle z toho jako může, nemáš jako zájem, ale reálně být tebou, tak to zkusím, protože si myslím, že jako, co se týče vyjadřovacích schopností, tohle z toho může, co se týče tvorby, tohle z toho může, co se týče rozené nějaké vady, tohle z toho může, tak si myslím, že jste na tom dost stejný, myslím si, že si k sobě možná i hodíte jako reálně, za pokus nic nedáš. Potom se můžeš zeptat, ale já nemám čas prostě tady řešit takhle s tebou, jo? Jo, já na tohle nemám čas, kámo, ale mám zaplay TikTok stream, kámo, a vydělávám z tohle z toho, že vlastně tyhle stýdny nevyšší neřeším, ale nemám na to čas. Hej, vole. Uvědom si, že jsi dělal videa, kde jsi měl, ty vole, místo vlastně flašky piva, jsi měl, vole, zvon od hajzlu
a měl jsi tady maximálně 3 lidi. Tenhle ten zvon tu mám pořád. Dobře, dobře, měl jsi tady 3 lidi na streamu dřív. Dobrý kámo, teď se prostě bavěj o tom, že předtím, když dělal videa, který nebyly o Shopaholic, tak to nemělo takový dosahy a takový čísla, teďka to ty čísla má, že jo. Protože to prostě dělá jenom kvůli těm číslům, není to, že by reálně Shopaholic vole miloval, ale to už jsme si tady řekli 60krát. Se třema lidma dostaneš na streamu tvoje do žebříčku 8krát za sebou. Ty vole, ale když jste nebyla Adéla, když ty si neudělala... Ne, nebyla Adéla. Jak se třema lidma dostaneš 8krát do žebříčku? Teď tu mám 500 lidí, se v žebříčku nejsem. Kolikrát? Jak jsem se třema lidma dostal 8krát za sebou do žebříčku? 8 týdnů za sebou. Přes univerzi, přes všechno. Kolem 30. místa. Nikdy jsem nezdílel svůj stream. A lidi to ví, že jsem nikdy svůj stream nezdílel. Moment, jak jakože nezdílel svůj stream? Neříkal náhodou v tom videu ty vole, že to přečte na tom streamu živě, ten dopis milostnej. Mě napadlo, že ho dneska 8 večer přečtu. Budeš u toho, nebo ne? Miluju, když se prostě tiktokeři hádají o tom, vole, že mají takový a takovýhle čísla, kámo. Gratulace. Jste velcí influenceři, kámo. Naschle za 5 let. Co se tak smrdí? Jo ty? Ty teď sereš a scrolluješ videa, ty prase. Fuj, se nestydíš, ty vole. Dej mi ten zasraný follow a polož ten mobil, ty dobytku, vole. Takže jsem na houbách a to mi neuvěříte. Týpek je 100% na houbách, to mi ani nemusíš oznamovat, ty vole. Končím. Nemám na to, nevím co víc říct, ty vole. Je to tak extrémně trapný. Dělám reakce, prostě není to nic složitýho, může to dělat každý, víš co, jako je to obsah, který nějaký lidi nemusí, protože jako nerozumí úplně tomu, že to je jenom tak nějaký druh obsahu, že reálně s tím člověkem, já na ně tady zareaguju, ale není to, že bych s tím člověkem měl nějaký jako osobní beef, že bych ho vyloženě nenáviděl. Vím, že reakce nejsou pro každýho, chápu, když jako proti tomu nějaký člověk něco má. Ale kámo, potom jako vidíš tohleto a vlastně si uvědomíš, že i ty pitomí reakce, kámo, nejjednodušší věc na světě, tak má prostě ty vole furt nějakou přidanou hodnotu. Merch naleznete na stay12.cz a uvidíme se příště u dalšího skvělého úžasného videa. Napište mi do komentářů, co na tohle co říkáte. Já už nemám slov. Mějte se hezky. Zatím, čau. Cože? Ty jsi nekoupil ještě můj merch? Rej, že je můj merch nejlepší. Nejlepší. Být tebou tak rychle nabíhám na stay12.cz a objednám tam nějaký super triko nebo mikinu. Nabíhám jak pán.